V době raného středověku nejkvalitnější zbroj, která chránila válečníka, s tím, že vlastně ten válečník si ještě pod tu zbroj dával teda prošívku, aby ho to samozřejmě neškrábalo. S tím, že teda Brník si nejprve musel připravit velké množství drátů, který nejprve získal teda nějaký polotovar, to mohla být nějaká delší tyčinka, měl matrici, to byla taková železná deska, ve které měl určité průměry, takové, aby dosáhl třeba 1,2 mm tloušťky toho drátu. No a potom tu část prostě toho polotovaru pomocí pilníku zabrousil tak, aby to provlekl tím největším otvorem, který v té matrici byl. Musel to nějaký kus trčet, no a potom sílou svých paží to přitahoval k sobě, tím protahoval vlastně ten drát nebo ten polotovar přes tu matrici, on se pořád stenčoval. Když už to mělo tenčí, tak znovu zopakoval postup, zase zabrousil kousek, provlekl, pod tím byla tenčí dírka, zase přitahoval k sobě, takže vemte si, že ta práce byla teda šílená, samozřejmě čas od času mu ten drát praskl a to vůbec nevadilo, to se dalo taky použít, s tím, že vlastně je ve vyobrazení v jedné knize dokonce zachována taková vychytávka, taková pomůcka, kdy on si do stropního trámu, od stropního trámu vedl takovou houpačku a ta byla volně, ta se houpala, on si na tu houpačku sedl, teď měl tu matrici před sebou, no a potom tím, že měl potom větší tah, tak potom to přitahoval k sobě mnohem dál, tím pádem tu práci zrychlil a bylo to i kvalitnější potom, tady tahle ta věc. No, když už měl teda drátu docela dost, tak ty drátěné kusy si nasekal zřejmě na 2metrové kusy a tento nástroj, takovýto vrátek, potom používal pro další postup. Ten kus toho drátu se zasekl do začátku tady tohoto vrátku na tuto hřídel a potom takovýmto otáčením nakroutil tu pružinu. To se dalo sundat, sundalo se, získala se takováto pružinka. Jo? S tou pružinkou se pracuje dál takovým způsobem, že se veme prostě zkrátka sekáček, veme se tady ta podložka, to je z mědi, tím pádem je měkčí, takže já si ten sekáček tak nezničím. No a pomocí kladiva, kde je teda přesah, musím si to vybrat tak, aby se mi povedlo udělat přesah tak aspoň 2 až 3 mm. Tak seknu kolečko. A tento kroužek si roztáhnu. Vemu si další podložku, toto už je teda opravdu železo, tvrdé, aby to vydrželo něco. Vemu si další pomůcku. Touto pomůckou oba dva konce otevřené se budu snažit prostě rozplácnout tak, abych si vytvořil plochu pro budoucí nit. Je to opravdu strašně horké, takže já vemu tady odsaď třeba. Takže tady máme třeba kroužek, který už je částečně takhle sploštělý. Tyto dva konce sploštělé se potom překryjí pomocí kleští. Tady tyhle tam nejsou speciálně proto, ale můžu to použít. No a potom následuje další fáze, kdy tento kroužek s těmi ploškami na sobě si položím na tuto podložku, která je z olova a z cínu, takže je docela měkká a vydrží. No a do té plošky si potom tímto průbojníkem, který má na konci ostrou jehlu a jedním úderem udělám prostě otvor. Ten kroužek potom vypadá takto. A postup je potom další takový, že když mám ten kroužek s takovýmto otvorem, tak to ještě pořád není všechno. Ten brníř si potom ještě připravil další, mnohem tenčí drát, který provlekl tímto proraženým otvorem, tak, aby mu z každé strany vyčníval pouze milimetr až milimetr a půl. To stačilo akorát na výrobu pozdějšího nýtku. Pak si teda vzal tyto kleště a tuto hřídelku malou, která mu tam zůstávala, tak vložil do těchto dvou konců těchto speciálních kleští. Oni mají z každé strany důlek, aby se potom pěkně ta hřídelka jakoby roznitovala do podoby hlavičky. No a potom s tiskem svých paží silných dokázal ten kroužek prostě zanítovat. A tak to získal jeden z kroužků ze 40 000, které bylo potřeba ještě spojit. No, takže opravdu práce na dlouhé zimní večery